Najít hezký pozemek v blízkosti Hradce Králové je skoro nadlidský úkol, ale nic není nemožné. Jeden tu pro vás mám a dokonce je na něm i hrubá stavba. Vítejte v Pohřebačce, která se nachází pouhých 10 minut od centra Hradce Králové. Tento bungalov má promyšlenou dispozici 4KK a najdete v něm 107 metrů čtverečních užitné plochy. Hlavní dominantou domu je obytný prostor s kuchyní a vstupem na terasu. Budete mít ložnici s vlastní koupelnou a šatnou a navíc dva samostatné pokoje, které rozděluje hlavní koupelna domu. Tato parcela o velikosti 873 metrů čtverečních je svojí velikostí tak akorát pro veškeré rodinné využití. A jestliže chcete bydlet na lukrativním místě, tak je tato nabídka právě pro vás. Dům si můžete dokončit podle vlastních představ nebo využít kompletní projektovou dokumentaci, která je součástí prodeje. Budu se tu na vás těšit a brzy na viděnou.